utkání Dukla Znojmo bude hodnotit Jan Strejček. Honzo, jak bys hodnotil dnešní utkání? Tak my jsme hlavně potřebovali vyhrát, bylo úplně jedno jak, takže jsem rád, že se nám to povedlo a bereme 3 body. Připsal jsi z gol, jak bys tu situaci popsal? Tak já už jsem tam byl docela dlouho, tam musím říct, že Menča to vzal celý na sebe, dal mi to tam, já už jsem tam z posledních sil to tam nějak loupnul a gol, takže jako spíš jeho podíl. Jak hodnotíš dnešní atmosféru? Jsem docela rád, že přišlo hodně lidí, což vlastně nám to pomůže, atmosféra jako výborná, lidi nás ženou dál, takže jen tak dál. Ten závěr byl docela vyhrocený, jaký to bylo udržet se v tom tempu nebo držet krok? Tak teď už to bude jenom vyhrocený, protože tím týmům ze spoda jde o všechno, to vlastně jde o spadnutí, my chceme jít vlastně mít 6, chceme jí to udělat, takže asi to budeme mít taky tak. Honzo, díky. Já se zeptám, chcete 6 na druhou stranu, kdyby dneska to nevyšlo po těch 4 prohrách, tak byste byli nějakých 8 bodů od sestupu, asi by to bylo hodně nervózní. Radši jsme si to ani nepřipouštěli, jako máme vole cíl 6 a doufám, že ji uděláme. Chci se zeptám hned v neděli doma Litoměřice, s čím půjdete do tohohle zápasu? Půjdeme se stejnou taktikou, vlastně musíme přebruslit ten tým, být důrazný, určitě to bude stejný vývoj jako dneska, samý souboje a budeme se tlačit do brány, aby jsme dali víc gólů.